Hele, tak vám to řeknu zkráceně. Vytahuju si tak druhý prut, že už jdu domů, tak si ho vytahuju. Ale jednou třeba v půlce navění, tak mi tam něco zabralo a já říkám, tyjo, co to je? A vytahuju to, vytahuju, jak kdyby tam nic nebylo, protože to, co jsem chtěl, tak vlastně vidíte, že jsem chtěl 54 štiků centimetrů, jo. A moc to jako na tom prutě nebylo poznat. Říkám, to je nějaký cejn, karas, nevím. A teď to vytahuju a najednou to vyskočilo nad hladinu. Říkám, tyjo, co to je, a najednou to vyskočilo. A říkám, jako, tak to je pěkný. Tak jsem to vytáhl a musím poděkovat svýmu zaťkovi, že mi tam pomohl. Vlastně přišel za mnou a pomohl mi to tam aspoň nafotit. A kdybych ho tam neměl, tak za první nemám asi tady ty fotky. Hlavně bych nevěděl, jak cítit, takže by mě kousal do prstů, nebo prostě něco ještě horšího by mi udělala. A nakonec videa, tak bych chtěl prostě poděkovat své rodině a prostě přátelům, který mě v tomhle všem podpořil na YouTube. A vlastně jsem rád, že mě sledujete a doufám, že se dnes to zvedne. A do příštího videa, čau.